Ahoj, lidičky, dneska jdeme Hábo s Babou udělat na čmeláka. A Nutella. A na ty Nutella já. Veka. Koukejte, co čmeldu prdu. Uděláte takhle. A teďka. Musí udělat baboš. Udělej baboš. Okay. A udělej baboš. Baboš. Chleba a cmelda. Pomogla. Netočně, já to zkusím. Nepočítá. Baboš. Coca-Cola stikos. Pomogla. A máme krásný sendvič. No. Jo? Já jsem vysvědla, ale jeden chleba mi spadl. Jo? Máš dobrý short? Lukášek jde zmordovat čmeldu. Ojojoj, bombrito kombrito. Lukášek jde jezdit na kole. To není moje kolo, to je kamenář kolo, to je úplně jedno. To je moje kolo, ty hajzliku. Zrovna na tom táce, i tom tácíčku. A tak už ne. Tam spíš byly sendviče s nutellou, ale teď už nejsou. Ty hajzliku, co jsi tako udělal? A koukejte na tacek. Vidíte toho čmeldu tady? Vidíte Koukejte ho? na tacek. A koukněte na ten tácik. Tam je hovno. Někdo otevíral dveře. To budou asi sousedi. Sigma Boy. To bude velký špatný. To nebyli sousedi. Lítající talíř. Koukejte lidi. Lukásek má lítající talíř. Lítající talíř. Technologia. Lítající talíř.